nejmenší kuchyně na světě a tam vyrazil David Jäger na výstaviště. Dobrý večer, Kubo, vážení televizní diváci. Dneska jsem se byl odpoledne podívat na pražském výstavišti a co nevidím, hotel, autobus. Jakože spí bezdomovci ve vlakách a tak, to známe, ale ten autobus nejen, že se tam vyspíte, ale on vás proveze úplně celým světem. A s tímhletým autobusem jezdí Bob. Dobrý den, Bobe. Dobrý den, ahoj. Ahoj, proč Bob? Jako mě na táboře říkají třeba vítr ve vlasech, ale proč Bob? Bob je to asi odvozený od mého křestního jména Bohumil, nějak to tak přišlo a táhne se to se mnou už vlastně od školky a drží se mě to, hodně se mi to. Že vybrali ten Bob a ne to druhý, co? Hej, Bobek, hej, kudy to, Bobe, jak často jezdíte tady tím autobusem? S tímhle autobusem jezdím už teda, teď pojedu 17. sezónu a musím říct, že jsem s tím projel úplně totálně celou Evropu. Jižní Ameriku, kterou jsme začínali s předchůdcem toho hotelbusu, který je už moderní. Začínali jsme s Liaskama, pak s Karosama, ale co se týká ježdění v tom autobuse, tak je to naprostá pohoda, je to domov na kolečkách, jo, a člověk se tam nají, vyspí a užije si. A Bob jezdí jako cestovatel nebo jako řidič, nebo jako úplně holka pro všechno, když po 17? Jasně. Bob spojil svýho koníčka se svou prací a to je nejlepší kombinace, co na světě může být. Takže já dneska si užívám a zároveň si ještě jezdím s autobusem, nebo s tím hotelbusem po celém světě. Jo. A uživí to tahle práce v pohodě? Uživí. Takže teď, jestli někdo se namlsal o tom, že by chtěl spojit svůj koníček s prací, tak samozřejmě může se ozvat. Já musím říct uživí, mám tady ředitele vedle sebe, takže aby bylo jasno, jo. Uživí, je to dobrý a opravdu se vidí hrozně moc, jo, protože z tohohleto... Já vím, televizním divákům za chvilku ukážu, že se vidí moc, protože to uvidíme vevnitř. Bobe, já vám děkuju za takový rychlý, stručný, že jste viděl celý svět a vaše práce, váš koníček je vaší prací. To se teď rozberečilo třeba 50 lidí u televize, že by to chtělo taky. Ale Jarda Michal, to je šéf tady toho a ona se teď vezme dovnitř, protože tam je třeba v autobuse nejmenší kuchyň na světě. Tak se jdem podívat, kamera půjde první. Tak a my nejsme ani jeden, ani Lilliput, ani, jak se tomu říká, jako Lund, kluk. Vejdeme se do té kuchyně i my? Naprosto v pohodě, hoši. Když tam vejdu já ze svýma 100 kilama, tak se vejdete naprosto v pohodě. I s ledvinkou. Hoši, i s ledvinkou prostě šáhnu, vařím. Je to pro 20 lidí vaření, není to teda žádná legrace na druhé straně. Ale jak se zamlží teď kamera? Svařáček, hoši, to je zimě v Praze, co máte. Takže je to takový unikátek na druhé straně, když si zvyknete na systém, který tady musíte mít, jo, ať už je to prostě, kde se co kdy vaří, kdy se co má pustit, tak pak se dá uvařit pro 20 lidí. Aha, a ona ta mikrovlnka je taky taková pidi, to vypadá, že tady vaříte jenom ten svařáček a ohříváte, jo. Vaří se tu standardní jídla, to znamená španělský ptáček, který žijí, dělá se tady svíčková s knedlíkem. Ale v Evropě jsou to teda samozřejmě polotovary, který nám připravují kluci tady s kolegové a v Jižní Americe a v Africe si vaříme úplně od základu. Svíčková pro 20 lidí, jo, tady v tom. Pro 20 lidí, no. My vám pak dáme ochutnat. No dobré, to jsem na dobrý repce. A tady ukážeme, tady je spaní, tady je parádní spaní. Kolik tady máte takovýhle nocleháren? Hele, každý má svoje lůžko, jo. Tady ten autobus má 20 lůžek, každý má svoje ležení, každý má svoje sezení se stolečkem a 3 kárně mají jídlo. To znamená, že vlastně se nestarají téměř o nic, jo. Já uteču kameře, ať si to tam v klidu prohlídne, ať se na to podívá. Takže mají ležení, sezení, jídlo, opouštějí ten autobus třeba na záchod? Tady mají taky. Ten máme taky tady toaletku, tady hned vlastně za rohem a s tím, že se stejně staví se večer v kempech a stavíme na čerpačkách naprosto v pohodě. Ten rozměr toho lůžka je standardní 190 x 80 cm. No to jsem se chtěl zeptat, jestli to nemá třeba takový pravidla, že když už k vám někdo přijde do cestovky, že s váma pojede. Jasně, frajere, ale musíš mít 70 kg, 150 cm, třeba takový. Teď mě napadá taky ten mluvčí zdravotnictví, ten, co má těch 120 km 20 a taky ten kubík 20, se sem vejde živě? Vejde se naprosto v pohodě. Když chce člověk poznat, tak se sem vejde i s parohama, to je bez sporu. Jako fakt? No a tak se budeme tady ještě dopředu, tadyhle s tím. Tady máte totiž půdu, jo, co je na půdě? To není půda, tam máte taky lůžko, jo. Jedno lůžko, druhý lůžko a nahoru si dáváte v pohodě bagáž, to znamená, že jste oddělení, aby na vás mamina nemohla, jo, a je to standardně zase rozměr lůžka, který je 190 x 80, v pohodě. To je úplně v cajku, no. A tady řidič, ten má zázemí jaký teda, když už jezdí celý svět a s hodně lidma, tak ten má zázemí, taky má svoje ležení a tak? Kluci mají ležení tadyhle nahoře, to znamená kvalitní ležení, mají to tam ještě. Tady vidím nouzový východ, tak tudy se prchá ven střechou, když
No a jinak samozřejmě ty kluci jsou průvodci, jsou kuchaři, jsou šoféři, jsou mechanici, psychologové, sexologové, prostě naprosto všechno. Musí to být opravdu hoch, který je obrněný trpělivostí a asertivní a hlavně musí umět zacházet s lidma. Tak, já vám pěkně děkuji za rozhovor, protože se nám zkrátil čas a nevidíme se naposled, tohle mě baví. A pak se budu ptát na to, jak mají lidi ponorky a vůbec takovýhle věci. Souhlas? Super. Tak já děkuji pěkně, mějte se krásně, vy taky. Čus bus hotelbus. Čus bus, hotelbus a třeba až budete v městských hromadných dopravě takhle namačkaný, tak si na tohle vzpomenete a udělám to takhle. Mějte se krásně, hezký večer, ahoj.